Markus Kottke, německý borec, který si nechává přezdívat Pimp, 27-letý Němec, 193 cm, 110 kg a proti němu Martin Chuděj, který je tažen hradecko-královeckým Good Luck Jimem ke stále lepším výkonům. No, ano, ano, Martin Chuděj s náma spolupracuje zhruba půl roku teďka a musím říct, že i za toho půl roku je tam na něm vidět obrovský progres. Chudě má 32 let, 184 cm, ale 114 kg, bilance sice 3 porážky, 4 vítězství. Jestli se nepletu, tak naposledy jsme je viděli v Košicí, kdy v prvním kole velmi překvapivě sestřelil svého soupeře. No a teď tedy v další možné přestřelce, protože Němec údajně taky nechodí daleko pro ránu a není to nějaký vyčkávací typ, tak uvidíme. Němec samozřejmě s obrovskou výškovou převahou a slyšíme tam i kulisu. Jen tak pro zajímavost, za ním přijelo asi 40 lidí. Vidíme taky obrácený gard, levou zadní, ano. Ale ne, řekněme, úplně připravený střech. Takový lovecký docela. Ta pravá hodně vystrčená od těla. Jako kdyby si Kottke více věřil. Tak může. Samozřejmě tou přední rukou může Chudě držet od sebe, ale zase jsme super tíze. Musí tam být pěkný kopanec, aby to Martina zastavilo. Bylo to takový hodně vyčkávací z obou stran. Tady byla ta skupinka německých fandů. Teď opravdu to bylo jenom o tom, kdo z těch kluků si, nebo je to o tom, kdo z těch kluků si jako první do toho druhého vlítne. Kdo to bude? Chudě nakročil zadní hák. A ještě docela gentlemansky viděl, že už ta první brala dech. Dal tam sice dvě rychlé pojistky a slaví velké vítězství na domácí půdě a umlčel 40 Němců a vyrazil několik dechů najednou. Tady byl opravdu krásný záběr do publika, ano. Tak takhle to dopadá, když vás trefí na čisto 30-kilová pěst. Tak tohle bylo skutečně kladivo a Martin Chuděj druhé stejné vítězství v určitém měsíčním rozsahu. No a jsme zvědaví, kdo jej dál poptá a kam Chuděj bude směřovat, protože supertíze samozřejmě v Čechách zase tolik konkurentů není.